Dobrý den, já bych vám ve své prezentaci něco pověděl o přístupnosti a WordPressu. Co se týče přístupnosti, tak na začátek taková motivační poznámka. V dnešní době určitě znáte to, že některé obchody jsou zavřené, prostě v tom fyzickém světě přístupné nejsou, ale online to je možné. To já jsem ze své pozice zrakově postiženého pocítil už dřív, protože sám si těžko nakoupím například v supermarketu, ale v online světě můžu. Sice v některém obchodu to jde lépe, v některém hůře, ale důležité je, že to jde. Takže nabízejte skutečně svůj obsah, své služby uživatelům tak, aby si mohli vybrat, nenabízet jenom jeden způsob, jak se k vám dostat. Jinak já se jmenuji tedy Roman Kabelka, jsem konzultant a tester přístupnosti, věnuje se tomu už víc než 10 let. Přístupností se zabývám nejen z pohledu uživatele, protože jsem zrakově postižený, ale i z pohledu vývojáře webových aplikací. Co se týče redakčních systémů nebo WordPressu, dělal jsem vlastně diplomovou práci na téma přístupných redakčních systémů, spravuji weby na WordPressu, vyvíjel jsem i některé sofistikované pluginy pro WordPress, ale za odborníka se příliš nepovažuji. Co se týče samotné definice přístupnosti, tak nejde to udělat tak, že bychom chtěli zpřístupnit web všem uživatelům. Vy můžete dodržet všechny doporučení a pravidla, ale to je jenom jedna polovina úspěchu. Druhá polovina závisí na uživateli, na jeho schopnostech, na jeho technickém vybavení a dalších okolnostech. Takže určitě má smysl se o to snažit, ale nemůžeme čekat, že bude všechno bezproblémové. Takže spíš děláme to, že děláme maximum a neklademe uživateli zbytečné bariéry při tom, aby od nás získal informace nebo si od nás získal tu službu a tak dále. Když už ten web máme přístupný, tak ten se pozná tak, že respektuje maximum uživatelů, které se na něho můžou dostat, a ten uživatel to pozná určitě. Potom takový web neklade zbytečné bariéry uživateli, nezdržuje ho, nedojde k situaci, že by si s něčím neporadil. Takový přístupný web se lépe používá i běžným uživatelům, protože přístupnost souvisí i s dalšími obory, jako je například informační architektura, jako je optimalizace pro vyhledávače a podobně. Takový web se konec konců i lépe udržuje a aktualizuje, protože se skládá nejspíše z nějakých komponent, má dané jasná pravidla, co kde má být, a je to na všech stránkách napříč celým webem stejné. Kdo tedy ocení přístupnost? Tak je to zejména skupina uživatelů, které mají nějaké postižení, ať už tělesné, zrakové nebo sluchové. Ti ocení různé alternativy, to znamená k obrázkům, textové popisky nebo k nepříliš dlouhé texty naopak. Určitě ocení i ovládání z klávesnice, které je velmi důležité, protože se dá i simulovat například ovládáním hlasem. Máme tady skupinu uživatelů, kteří mají nějaké problémy s učením, nebo jsou to seniori, kteří se už složitě přizpůsobí novým technologiím a pro ně musíme mít snadná, rychlá řešení toho, co jim chceme poskytnout, a srozumitelné informace, ne příliš složité, rozsáhlé, prostě stručné. Potom třetí skupinou jsou uživatelé, kteří mají nějaké technické omezení, to znamená třeba mají nějaké starší zařízení, už ne tak výkonné, anebo mají naopak problém s tím, že mají nějakou dočasnou indispozici, například zlomenou ruku a nemůžou používat myš. Když si promítneme tyto všechny tři skupiny, tak se dostaneme na nějakých 20-30% uživatelů, o které je dobré se starat. Z toho uživatele, kteří používají nějaké asistivní technologie, jako je například ovládání hlasem nebo odečítače obrazovky, zvětšovače obrazovky, tak to jsou procenta uživatelů.
Co by vás tedy mělo motivovat k přístupnosti? Tak určitě uživatelé, protože pro ně ten obsah píšete, jim poskytujete své služby. Samozřejmě jistou motivací může být i zisk, protože když získáte dalších pár procent uživatelů navíc, tak samozřejmě by se to mělo promítnout i v tržbách za služby, které poskytujete. Potom v dnešní době je celkem populární společenská zodpovědnost, to znamená dělat něco pro přístupnost, dělat svůj web přístupný a dát o tom vědět. Ocení to všichni uživatelé a budete pozitivně vnímáni. A potom samozřejmě se to týká nějaké optimalizace, ať už výkonu nebo pro vyhledávače. Je takový bonmot, že nejpostiženějším uživatelem je vyhledávací robot, což je trošku nepřesné přirovnání, ale určitě to platí, že co uděláte pro optimalizaci výkonu a obsahu, tak to má pozitivní vliv i na přístupnost. Potom je taková negativní motivace, kdy vám například hrozí nějaký postih za to, že nedodržujete standardy přístupnosti. V našich končinách to není zase tolik běžné, ale v zahraničí, například ve Spojených státech, se stává, že student například zažaluje školu za to, že nemůže používat její informační systém. Co se týče těch standardů a zákonů, tak nejdůležitější je asi celosvětově uznávaná metodika Web Content Accessibility Guidelines, která obsahuje pravidla pro tvorbu přístupného webu. Tyto pravidla na úrovni Evropské unie adoptuje směrnice evropská, která se týká vlastně webů a mobilních aplikací veřejného sektoru. A konkrétně tuto evropskou směrnici do naší české praxe uvádí zákon 99/2019 a týká se státních institucí, samosprávy a příspěvkových organizací státu. Ty všechny by měly mít web v souladu s pravidly přístupnosti. Co se týče WordPressu, tak přístupnost se týká WordPressu zejména tedy šablon, které vykreslují samotný web, to znamená mít přístupnou šablonu. Potom se to týká vytváření přístupného obsahu, kterým ten web plníme. Potom se to týká spravování webu přístupnou formou, to znamená administrace, která se skládá z jádra WordPressu a z pluginů, pomocí kterých ten web vlastně rozpohybujeme. No a týká se to i vývojářů, kteří tvoří buďto šablony nebo pluginy, aby dodržovali standardy, které vlastně proto existují. Vlastně existuje kódovací standard WordPressu, který se hlásí k doporučení pro redakční systémy konzorcia V3C, takže řízení se těmito standardy je velice vhodné. Co se týče přístupnosti šablon a pluginů, tak tím, že se právě budou dodržovat ty standardy, tak zajistíte, že minimálně ta administrace bude přístupná a ten plugin nebo ta šablona bude kompatibilní s tím WordPressem tak, jak má být. Co se týče potom šablon, tak pokud tu šablonu tvoříte, tak byste měli dodržovat právě metodiku VCAG, a nebo pokud si šablonu vybíráte, tak se řídit štítkem Accessibility Ready, který označuje šablony, které prošly testováním přístupnosti. Potom existují pluginy, které nějakým způsobem se snaží vylepšovat přístupnost webu, ale je to spíše na úrovni různých barevných schémat, než že by vám ten plugin řekl, že jste špatně vytvořili nadpis nebo nepopsali nějaký obrázek. Protože vám to může říct i u ilustrativní grafiky, která není důležitá přitom. Taky vám to nezajistí to, že použijete plugin, který například generuje formulář nepřístupný, tak plugin přístupnostní vás na toto také neupozorní.
Co se týče přístupnosti samého obsahu, tak jenom stručně, určitě popisky u grafických prvků jsou důležité, může být důležité, ale zároveň i dost nákladné titulkování multimediálního obsahu nebo nabízení audiopopisu. Tam ale platí, že pokud je to video jenom doplněk k nějakému článku, tak není nutné to tolik řešit. Co se týče barev, tak nemusí ten web být černobílý, je jenom potřeba dodržovat ty správné kontrastní poměry. Co se týče struktury obsahu, tak skutečně nad tím obsahem přemýšlet ve smyslu té struktury. To znamená nadpis dělat tak, aby to byl skutečně nadpis a aby to nebyl jenom nějaký zvětšený text. Potom jde taky o výstižné texty odkazu, aby bylo jasné, kam ten odkaz vede. Potom samozřejmě to důležité stručné vyjadřování se v tom obsahu, o tom jsme už mluvili. No a nakonec taková věc, že tabulky používáme ne pro formátování, ale opravdu jen pro data. Co se týče administrace, tak administrace WordPressu je přístupná, nabízí veškeré věci, které pro přístupnost jsou důležité, to znamená, je dobře strukturovaná, dá se ovládat z klávesnice, což si můžete vyzkoušet, a zejména některé obrazovky jdou přepnout do přístupnějšího režimu, kdy to sice není tolik interaktivní, například umisťování widgetu, ale tento alternativní režim je dobře právě ovladatelný z klávesnice. Teďka uvidíte video, které ukazuje, jak se dá přístupnou formou psát příspěvek. Na začátek bych předeslal, že používám operační systém macOS a v něm mám aktivovaný odečítač obrazovky VoiceOver. Vše ovládám výhradně z klávesnice a používám klávesové zkratky webového prohlížeče, odečítače obrazovky a právě WordPressu. Přesvědčím se nyní, že se nacházím v editačním políčku pro psaní názvu příspěvku. WordSamp 2021. Zadejte název, upravitelný text má zaměření z klávesnice, kurzor na začátku textu. Dobrá, tabulátorem se přesunu do seznamu bloků, z kterých se skládá příspěvek. Odstavec blok. Řádek první na WordSampu se můžete těšit na následující příspěvky. Tlačítko. A ten první blok, který tu mám, si chci blíže prohlédnout, takže stisknu Enter. Blok odstavce, skupina upravitelné. Momentálně se nacházíte v režimu úprav. Chcete-li se vrátit do režimu navigace, stiskněte klávesu Escape. Nyní se můžu například klávesovými zkratkami Alt šipka doleva doprava pohybovat po slovech. Na. Odkaz. WordSampu. Se. Můžete. Můžete. Se. Odkaz. WordSampu. Můžeme si všimnout, že mě to přečte i vyznačený odkaz. Nyní ale chci pokračovat vkládání dalšího obsahu do příspěvku, to znamená, přidám si nový blok. Prázdný blok. Začněte psát nebo zadejte lomítko pro zvolení bloku, skupina upravitelné. A má to být nadpis, takže nejdřív lomeno. Lomit nadpis, text, hlavní část. A vyberu si šipkami, nadpis, text. Že chci vložit nadpis, potvrdím Enterem. Blok, nadpis, skupina upravitelné. Editor obsahu, oblast. WordPress. A nadpis mám napsaný, pokračuji dál Enterem. Prázdný blok. Začněte psát nebo zadejte lomítko pro zvolení bloku, skupina upravitelné. A do tohoto odstavce chci vložit text, který mám ve schránce, tak ho jenom vyklopím. Vložit. Problematiku přístupnosti a možnosti. A ukončím editaci. Odstavec blok. Řádek třetí zajímá vás, jak si poradí statí. Šipkami. Nadpis blok. Řádek druhý můžu odstavec pohybovat blok. V seznamu bloků. Nadpis blok. Řádek druhý. A před tento nadpis chci vložit ještě obrázek. Nadpis blok. Prázdný blok. Začněte psát nebo zadejte lomítko pro zvolení bloku, skupina upravitel. Lomit nadpis, text. Lomeno. Obrázek, text. Šipkami vyberu obrázek, potvrdím Enterem. Editor obsahu. Oblast. Blok, obrázek. Skupina. Tabulátorem si dojedu na tlačítko. Nahrát. Knihovna médií. Knihovna médií, potvrdím mezerníkem. Vyberte nebo nahrajte mediální soubor, webový dialog. A dál pokračuji tabulátorem k seznamu
fotek. Knihovna, datum, hledat, textur, Roman portrét, nezaškrtnuto, zaškrtávací polí. Protože chci použít tuto, zaškrtnu mezerníkem. 2. Podrobné informace o souboru. Zajímá mě Roman zejména portrét. Alternativní text, který mě bude číst potom odečítač obrazovky, takže si najdu jeho políčko. Odkaz, trvale smazat, Roman Kabelka. Obsah vybrán, alternativní text, upravitelný text. Ten je vyplněný, takže můžu rovnou pokračovat až k tlačítku vybrat. Odkaz, Roman, titulek, popis, HTTP, skopírovat odkaz, dos, vybrat, tlačítko. Potvrdím. Zadejte titulek, upravitelný text. A provedu ještě jednu úpravu, budu chtít obrázek zarovnat na levou stranu. Půjdu tedy do panelu nástrojů, klávesovou zkratkou Alt+F10. Změnit typ nebo styl bloku, místní nabídka zbaleno, tlačítko. Editor obsahu. A posunout dolů, prava, změnit zarovnání, místní nabídka. Najdu tuto nabídku, Enter mi rozbalím. Zarovnat doleva, položka. A hnedka první položku chci použít. Takže znovu Enter. Zadejte titulek, upravitelný text. Zerovit noble jak space. Tím by měla být editace obrázku hotová. Vrátím se tedy escapem do seznamu bloků. Momentálně se nacházíte v režimu navigace. Procházejte bloky pomocí tabulátoru a šipek. Použitím šipky vlevo a vpravo se můžete pohybovat mezi úrovněmi vnoření. Chcete-li opustit režim navigace a upravit vybraný blok, stiskněte klávesu Enter. Podíváme se, jak tedy výsledný příspěvek vypadá. Pomocí shift tabulátoru obrázek dojdu blok, až k nabídce náhled. Zadek možná nastav publiko náhled. Místní nabídka zbaleno, tlačítko. Tuto nabídku rozbalím Enterem. Na počítač. A na šipku náhled nahoru na mám nejblíže položku. Počítač. Tlačítko nabídky. Náhled na nové kartě. Položka náhled nabídky. Na nové kartě. Generování na navštívený odkaz. Enterem. Potvrdím, otevře se mi náhled. Přeskočím si k hlavnímu nadpisu. WordSamp 2021. Úroveň nadpisu 1. A spustím si plynulé čtení. WordSamp 2021. Úroveň nadpisu 1. Na navštívený odkaz. WordSampu. Se můžete těšit na následující příspěvky. Roman Kabelka, obrázek. WordPress a přístupnost. Úroveň nadpisu 2. Zajímá vás, jak si poradí statisíce znevýhodněných uživatelů s vaším webem na WordPressu? Narazili jste u šablony na štítek Accessibility Ready a nevíte, co znamená? Takže jsme se přesvědčili, že lze vytvářet nejen přístupný obsah, ale i přístupně ho vytvářet. Vývojáři WordPressu museli ošetřit při vlastně vytváření té administrace a toho editoru Gutenberg mnoho věcí, zejména ovládání z klávesnice, to znamená, že skutečně na všechny prvky, které něco dělají, se dostanu, taky poslat mi fokus tam, kde se čeká ode mě nějaká interakce, například když mám vkládat obrázek, že všechny prvky mají svůj stav, roli a účel, to znamená například nabídka rozbalovací pro náhledy se mě skutečně i tak ohlásí. No a nakonec oznámení jsou právě dělané přístupnou formou, to bylo potřeba také ošetřit, to znamená dozvím se to oznámení, i když jsem v té stránce kdekoliv. Nakonec ty bloky, které používám, generují i přístupný obsah, to znamená, když použiju nadpis, tak skutečně potom ve stránce je to vytvořené elementem nadpisu. Jak začít s přístupností? Doporučil bych asi rozcestník přístupnosti WordPressu, kde je plno užitečných odkazů. Potom bych doporučil metodickou příručku pro knihovny, která se zabývá přístupností, ale není na škodu, že je to jen pro knihovny, je tam plno užitečných informací velice srozumitelnou formou, které se přístupnosti týkají. Potom bych zmínil webaim.org, který se zabývá přístupností a kde je seznam zdrojů, ze kterého můžete čerpat. Nakonec určitě, pokud si netroufáte, tak se poraďte s odborníky, nechte si svůj web otestovat a poradit si, jak třeba postupovat dál. Není určitě vhodné začínat čtením v CAGu, protože je to přece jen jakási norma pravidel přístupnosti, která samozřejmě je užitečná, ale pro základní orientaci není úplně vhodná. No a kde se dozvědět o přístupnosti WordPressu, tak je rozcestník, kde právě se můžete dozvědět, jak tvořit přístupné šablony, přístupné pluginy a jak ve WordPressu tvořit i přístupný obsah.
No a nakonec si můžete přečíst článek, který shrnuje všechno důležité, co se WordPressu týká. Já vám tedy děkuji za pozornost, to bylo vše. A kdykoliv se na mě můžete obrátit, pokud budete chtít. Naschledanou.